to taková atmosféra absolutní svobody, především něco, co já jsem nikdy nezažil. Pojďte si to připomenout přímým přenosem z minulosti. Sledujte unikátní projekt Českého rozhlasu Znovu 89. www.znovu89.cz. Hodinu po půlnoci hasiči vyhlásili 3. stupeň požárního poplachu. Stačilo pár hodin a Beskydský skvost Libušín téměř zmizel ze světa. Řeknu vám, když jsem se to ráno dověděla, jsem normálně brečela. Je to opravdu hrozivý pohled. To je hrůza. Střídalo se srdce. Unikátní stavba architekta Jurkoviče je požárem vážně poničena. Valašské muzeum v přírodě vyhlašuje mimořádnou sbírku. Konto Libušín má číslo 107 697 888 0207 /0100. Další informace na webové adrese Valašského muzea www.vmp.cz. Děkujeme vám za každou zaslanou částku. Sbírku podporuje Český rozhlas. A vy posloucháte Český rozhlas Vltava. Teď je 13 hodin. Následující hodinu nás čeká setkávání s operními pěvci a pěvkyněmi. Ve 2 hodiny vzpomeneme